virtuální a jsou Twittery, Facebooky, Skypey, ICQ nebo co to ještě existuje. Tak aby se mezi námi nevytratila ta lidskost, protože přes Skype vás nikdo neobejme, SMS-ku vám nedopustu a ruku vám nepodá skrze Facebook, takže jenom ať se s nás nestanou nějaký virtuální roboti. Mějte se krásně, ráda vás zase takhle verbálně uvidím. Jen pro vás doufám, že mezi námi nikdy nezavládne ticho. Dámy a pánové, 22:00 a už se můžete těšit.
tady na Mekyho Žbirku.